tomto videu spolupracovali Ogří Doupě, Samway Bastion a Rohatá kostka. Ahoj vážení přátelé, vítejte u dalšího barvícího videa z Deskofobie. Mým hostem je opět Mary. Ahoj, ahoj. Mary, prosím tě, než se pustíme do modelu a než si představíme, co vlastně budeme dneska barvit, pojďme si říct něco, co se událo, vlastně co se týče barvení, taková velká věc, protože Citadel, potažmo tedy Games Workshop, oznámili nové barvy. No, je to Citadel Colors vlastně pod sérií Contrast Paint, slibuju si od toho, nebo co tak recenzuju, že by to mělo obrovsky urychlit to barvení, co se týče tabletopu, čili to barvení těch hordových armád a vůbec jakýkoliv armád by mělo urychlit čas pro ty hráče, kteří tomu barvení třeba ani tolik nedávají, ale zároveň i kvitují, že to bude využitelný pro lidi, co barví do poličky, pro lidi, co barví na okrasu a chtějí si s tím vyhrát. Jo. Dělali krásný videa vlastně s profi barvířem a co barví do Golden Demonu, tak se ukazovali fotky, videa, mluvili o tom, je okolo toho velkého halo, nezbývá nám nic jiného, než se na to těšit. Víš co, já na to koukám trošičku laicky. Jo. A mně se zdá, že to je v podstatě jenom takový o něco lepší voš a trošku je mi takovou záhadou, proč teda neřekli, máme tady druhou generaci voše a nenahradili teda to stáncí? Proč vlastně vzniká celá nová řada barev? Dokážeš mi to nějak... Já zatím vidím jako těžký marketing, no, který oni mají dobře nastavený. Korty, když se člověk podívá na jejich tržby za poslední 2-3 roky, tak ty šly enormně nahoru vlastně. A já se na ty barvy sám zvědavý. Mě trošku jako odrazuje ta cena těch barev, protože já mám za to, že vlastně malá lahvička se bude točit něco okolo 170 kaček plus minus nahoru 10 korun, což není malá investice. A nejsem si úplně jistý, jestli to bude fakt tak jednoduchý, jak oni říkají. Přece jenom jsem viděl fotky, kde to třeba dělalo malý loužičky, nebo jsem naopak viděl fotky, kde oni si hodně zakládají na takzvaném zenitálním highlightu, čili si tu figurku z nějakého úhlu nasvítěj. A pak tam vznikala taková ta krupice, která je pak na tom modelu vidět. Jo? Takže na jednu stranu se na to těším, ale jsem k tomu hodně skeptický. Asi si to stejně jako zpřítím a uvidím sám, no. Určitě, tak to jako naprosto chápu. Nicméně, ty si k nám přines ukázat jeden set od Valecha, což jsou barvičky, to jsou nějaký gůlové, zombíci, monstra a podobně. Je to vlastně od Valecha, od firmy Valecho, řada Game Coloru a ten set se vyloženě jmenuje Non-Dead Chaos a jsou tam barvy typu zombácký, zelený i voše, nebo respektive Valecho to nazývá inky. Dále jsou tam takové démonicky fialové. Je to hodně zajímavý set, pěkně se mi s tím pracuje. Vzal jsem ho sem i z toho důvodu, že vlastně budeme barvit guláš nějaký gůly, takže si myslím, že se to k tomu i hodí. No tak super, no ty už to nakousnul, dneska nás teda čekají gůlové a to je takové malé pro mě překvapení, ty jsi vzal rovnou tři modely, tak máš v plánu barvit jako všechny tři najednou? No jasně, ukážu si dneska speed paint, protože kdo hraje guly, tak sám ví, že nevystačí si s pěti modelama, ale taková základní armáda gulů na 2000 bodů začíná 3 jednotky po 20, takže hned máme 60 modelů a barvy se s tím, takže bych tady chtěl ukázat něco, tři typy vlastně trošku jiných, ty postupy budou podobné, ty barevní kombinace budou trošku jiný a jak si je vlastně co nejrychleji připravit, aby to na tom stole už nějak vypadalo. Jo, pecka, tak to mě zajímá hodně, takže pojďme se do toho pustit. Díky moc. To. Guly už mám připravený. Jedná se v základu o to nastříkat to základovou barvou, Korax Whiteem, a bejsku jsem si natřel Standard Mechanicum Grey, aby jsme si pak ukázali zase jiný způsob vlastně toho kamene, než jsme dělali do posud. Prvního gůla přetřu vošem, Antonia Kamošejdem, budu se snažit přetírat jenom to tělo, ty kosti, lebečky, nebo jestli on drží v ruce něco, tady ten třeba drží v ruce kamínek, tak do toho bych se snažil nezasahovat. Nemusím to ředit, ten voš, ale opatrně, jemně, decentně, nedělat nějaký větší loužičky. On nám udělá i zároveň hezkou zelenkavou
barvu na něm. Dobře taky funguje třeba základový spray, kdo má rád zelenou, tak takzvaný Dedgar Green. Po případě do pleťové barvy bych doporučoval, a teď mi vypadal, myslím si, že Kislev Flash je vyloženě i ten spray, ale je tam nějaký pleťový, možná je to jiný, ale myslím si, že je to ten Kislev. Jo, bacha jenom na ty loužičky a jinak celýho ho vlastně posadit do toho voše. Na ten moment vlastně používáš ten voš úplně neředěnej, normálně z lahvičky přímo. Přesně tak. Neředím ho z toho důvodu, protože nějak nepotřebuji, aby mi extra zatínal do spra, zalíval se do spár, ale já vlastně tím dávám i tu základní vrstvu, takže chci, aby na tu bílou on chyt ten zelený nádech, ten zelený tón. Vyloženě ho to v tom neutápím, hezky natírám, ale mám tu výhodu, že budu ho mít zelenýho, ale zároveň už bude vystínovaný a to je to, co vlastně nám na ty základní jednotky stačí. A kdyby si použil základovou barvu, která by už byla trošku zelená, což znamená, že se dělají právě ty základy, které by byly třeba tomuhle malinka to blížší, tak potom ale by si musel použít asi jiný voš než ten zelený, nebo bys použil ten samý? To je o vkusu, můžu tam prdnout Agrax, ale klidně bych použil ten zelený, konec konců my si to za chvilku ukážeme. Já použiju tu zombáckou zelenou z toho Vallejo setu a pak ho vošneme tím letím kamošejdem. Takže já bych se na zelený základy, když chci takovou tu hnilobně zelenou, tak bych se to rozhodně nebál vošovat, Antoní. Tak, jeden zelený kluk je. Dobrá. Vypadá trošku, jako kdyby se chystal vydat do armády. Trošku ho pak pomrtvíme. Tak na druhou si máme paletku, já si tady půjčím teda tu Livery Green. Ne, tuhle to nechci, tady vyloženě Dead Flash od toho Game Coloru. Je to barva, která je to takový odstín mezi citadeláckým Dead Guard Greenem a Nurgling Greenem. Takže je to takový mix, řekl bych, 2:1 pro tu Dead Guard Greenu. Takže pokud nemám, tak se asi dá namíchat. Dá, něco. Určitě. Tomu je to relativně blízké. Přesně tak. Myslím si, že kdo má třeba radši tu svítivější, tak nemusí ani míchat a použije tu Nurgling Greenu, kdo má naopak radši tmavší, tak by použil tu Dead Guard Greenu, jo, což jsou taky jako absolutně skvělé barvy. Absolutně skvělý barvy na takovýhle hnilobní kůže. Tak. Tady dávám vlastně první nátěr na tu pleť. Jo, a tohleto už se vlastně dostáváme k tomu speed paintu, že já mezi tím mi schne voš na jednom modelu a já už pracuju na druhým a takhle vlastně mi ty modely se střídají v ruce, kolujou mi a mám jich rozdělaných třeba 10. Na jednom mi schne základní vrstva, voš a tak dále a tak dále a zároveň nestrácím čas a pracuju na dalším. Je třeba výhodný si udělat jedno schéma. Já se tady snažím teda ukázat jich samozřejmě co nejvíce, ale třeba dobrý si udělat jedno schéma, vzít si těch modelů 10, všechny vovošovat a vrátit se k tomu prvnímu, kde už ten voš nejspíš bude uschlej a můžu začít třeba dělat detaily kosti a tak dále a tak dále. Jo, nebo takhle natírám vlastně základní nátěr, udělám to u všech 10, pak to zavošuju a jedu. Dost velký problém u těch velkých armád je u toho, nebo u těchto, řekněme, malých jednotek, kterých je mnoho, gůlové, klanrati, poxíci, teď, nebo nějaký kozy od Beast of Chaos, tak je velký problém, že si lidi volejí zbytečně složitý schéma a potom se vlastně v tom barvení utápí. Ono je to ve finále hrozně hezký, na tu figurku se dá i koukat jakž tak zblízka, ale v podstatě, když těch modelů máte prostě na tom stole 60, 80, tak to je, to si spočítejte, že na každém modelu strávíte 2 hodiny, no tak to máte 120 hodin, to je šílený množství času a z 90% vás ta armáda nějakým způsobem dřív přestane bavit a budete chtít hrát zase něco jiného a nikdy vlastně jste v takovém jako uzavřeném kole
a nikdy nebudete hrát s nabarvenou armádou, takže já si myslím, že ano, pojďme si vyhrát s charakterama, těm tu hodinku, dvě nebo i tři klidně dejme velkým modelům, jo, nemám s tím problém, ale když mám prostě 60 gůlů, tak já nevidím důvod, abych každému tady highlightoval zuby, kosti a tak dále. Jak jsou na tom vlastně gůlové třeba v porovnání s krysákama, který jsme tady měli minule, mají víc těch modelů obvykle, nebo je to třeba tak na stejno, taková ta hordová armáda? Je to taky hordová armáda, každopádně existují i listy vlastně Flesh Eater Kurds, který mají ty základní jednotky, ty velký gůly, tak Crypt Horrory se myslím říká, a tam těch modelů se dá rapidně víc, ale když někdo chce hrát vyloženě gůly, tyhle ty malý, tak to vychází přibližně stejně s těma, jako s těma ušákama, myšákama. No. Liší se nějak jejich herní strategie, jak se třeba chovají na tom herním stole? Zcela definitivně, myši obecně nebo krysy obecně skavení jsou hodně rasa, která si zakládá na kouzlech, má velice silná kouzla, konkrétně jeden z těch endless spellů je opravdu silný, a tady ty gůlové, tak tam ty se spíš hrajou formou toho, že se třeba sumoní, čili vyvolávají se nové jednotky a jsou takový víc útoční, jo? Když to ty krysy mají třeba hodně dobrou střelbu a právě ty kouzla, ale ty nemrtváci, tyhle ty gulové, tak ty jsou hodně close combatní. Tak, já si vemu teďkon Bugman's Glow, mám ho tady, jo? Pořádně zamíchám, dlouho mi barvičky stály. Ale jinak ještě, když se vrátím v porovnání krysy vlastně nemrtví, nebo tyhle ty Flesh Eater Kurds, což vlastně vyšla i ta hezká krabice Carrion Empire, tak daleko snáš se podle mě barvy gůlové, protože ty základní klanrati mají spoustu detailů. Jo? Tam ten speed paint nám stejně jako vyjde na dlouhou dobu, když to tady je to vlastně kůže, pár kostiček, občas nějaký šuter či kost v ruce. Takže to se barví o trošku, po případě trenýrky, to se barví o trošku jinak než ty myši, která má každá v podstatě štít, kopí nebo nějakou zbraň. Teď je tam kroužková zbroj, helma a tak dále, takže tam těch detailů na to vybarvování je daleko víc. To jsem třeba hrozně zvědavý, jestli v tomhletom ty contrast painty pomůžou. Ale já si prostě myslím, že to furt bude pomáhat jenom takovýmhle těm jednoduchým modelům, jako jsou například tyhle gůlové, který už tak se mi zdají, že se dají prostě nabarvit rychle a hezky. Jo. Takže proto já jsem třeba i k těm kontrastům skeptický trošku víc než ostatní. Nebojí se toho, že vlastně teď každý ten model děláš trošku jinak. Na prvním jsme začali vyloženě vošem zeleným. Mm-hmm. Druhou figurku jsme nabarvili takovou, řekněme, nemrtvě zelenou. Mm-hmm. Tady naopak ten se asi hodně bojí, takže ten šel hodně dohnědý. Mm-hmm. A nebojí se toho, že pak ty modely, třeba kdyby měly stát v jedné armádě na jednom stole, že vlastně nebudou vypadat hezky vedle sebe? To je otázka vkusu, ale samozřejmě dobrý postřeh. Já nejsem úplně zastánce totálních jako modelů, takových, jak bych to řekl, nějakých řadových pěšáků se stejnýma trenclema, stejnou zbraní a tak dále. Takže já tam mám rád trošku jakou pestrost, ale souhlasím s tebou, že je tam potřeba nějaký sjednotící prvek, což třeba já rád dělám na bejskách. Takže já bych třeba tady udělal tři různý typy gůlů a udělal bych je vyloženě po dvackách. Jo? Že kdybych hrál ty gůly, tak si udělám tři dvacítky, jedna bude takhle zelená, druhá bude takhle zelená, třetí bude takhle do hnědopleťově. Jo, takže já si myslím, že neudělat z toho vyloženě kolotoč, ale mít tam nějakou změnu, jo, protože Bůh ví, co ten gůl je, jaká kost mu přirostla k tělu a tak dále, takže ne každý je úplně totožně stejný. Vememe si šaptibonku, kdo by chtěl něco tmavšího, tak veme Zanridast, já ji bohužel nemám, koukám, jestli bych tady našel nějaký ekvivalent, asi to nechám bejt a vemu si tu svoji ušapku. Tenčí štěteček, protože teď budeme vybarvovat kostičky.
Trošku vodičky. Prsty. Tak a jdeme na to. My barvíme mu nechtíky, on má docela dlouhý. To je ideální model na poctivou manikúru. Je to tak. On by ji potřeboval, chlapec. Tak a teď vezmeme ty kůstky okolo. A tohle to všechno vlastně můžu udělat u těch třech. Stejných, jo, na těch kostích asi toho moc nevymyslím, takže tam se nebojím. No a jinak, kdybyste se ptali, proč to není začištění, tak to jsem nezačišťoval já, ale můj kamarád, a jsem se rozhodl, že mu nebudu dělat otroka. Takže máme dneska nezačištěný model. Dneska máme nezačištěný modely rovnou tři. Takže vždycky, když uvidíte nezačištěný model, tak to znamená, že to není moje. Tady neuvidíš, promiň. Dobrý. Po mě to dá příležitost se opět na něco zeptat. Jestli třeba, když barvíš takovýhle model, který evidentně nemá žádný kaťata. Mm-hmm. Má tam nějakou smůci, člověče, něco malýho. No. Ze zdánky se zdá, že nemá, no. Tak jsem se chtěl zeptat, jako, do až jak velkých detailů bys to jako barvil. Já bych skončil u toho, že má kaťata. Tady už má nějaký chlupíky, ale tady ještě si myslím, že jsou, že by mu vylejzá páteř. Nebo tam má nějaký srostlý kosti. O tom vám pak víc řekne David. To je ještě vždycky takový ten problém, že občas, když něco barvím, tak si myslím, že je to to a následně pak zjistím, že je to ono. Stane se, no. Hold jako... Důležitý je ten model prohlídnout a třeba kouknout na už nabarvený fotky. Jo, já jsem taky kolikrát pak zjistil, že jsem něco barvil jako, nevím, kalhoty a zjistil jsem, že je to opasek nebo spodnička. Jo, jsem dal zrovna blbej příklad, ale ať už na nějakých facebookových stránkách, po případě jiných sociálních sítích, tak těch fotek je tam spousta, ale i když si zadáte do Google název toho modelu, tak vám určitě vyjede spousta nabarvených modelů. Tak se podívám, nejsem si jistý. Není to nic těžkého a jednoduššího, než tohle to udělat. Koukáš třeba ještě ty na nějaká barvící videa? Máš ještě potřebu sledovat, co vlastně dělají ostatní? 100% inspirace není nikdy dost a já rozhodně se nepovažuji za člověka, který by byl hotový barvíř. To rozhodně ne a koukám i na nové styly, především asi na barevný schémata, protože tím já si nikdy nejsem úplně třeba jistý, jak ji zvolit. Mám něco zažitýho, ale furt to nechci opakovat, takže když mi přijde do ruky nová armáda nebo jiný model, tak se rád prostě kouknu něco jiného, abych nevytvářel furt to samý, furt to, co mi sice funguje, ale už toho mám taky dost, že jo, prostě. Takže rozhodně koukám, třeba můj oblíbený, teď nevím, jestli to řeknu správně, ten barví deskový hry, hodně má Star Wars, ten Imperial Assault a teď barví toho nového pána prstenu, tak mám rád Sora Stropating. Po případě i koukám třeba na nějaký videa s airbrushem. Mm-hmm, tak hodíme něco do popisku, aby se diváci potom mohli tomu dopátrat. Měl jsi někdy touhu, když takhle barvíš nějaký takovýhle model, který v ruce drží kámen, to třeba trošku přemodelovat a místo kamene mu dá třeba mikrofon? Viděl jsem pár takovýhle, řekl bych, povedených forků. Já tu touhu nemám, protože s Green Stuffou mám absolutně základní věci. Po případě jich třeba jako ten mikrofon musel mít, jak si tady navrhnul hezky, tak bych ho musel mít jako hotovej a jenom mu ten kámen odstřihnout a dát mu tam ten mikrofon.
Díky za tuhle otázku, protože tohle jsou přesně ty detaily, které si myslím, že člověku to barvení jenom prodlužujou. A u těchto těch modelů z mýho pohledu, čistě z mýho názoru, nejsou jako ku prospěchu věci. No. Protože se ti pak přesně stane to, že ty najednou zjistíš, že tu 20 těch gůlů barvíš prostě hrozně dlouho. Jo. No to ale pak tam máš nemrtvýho Michala Davida. No to je jasný. To je... Zajímavý, že říká, že speed paint a budeme dělat vlastně rychle a jenom nějaký věci, ale se mi trošku zdá, že už mu dělá ty nechtíky na nohách, teďka mu saháš ještě jako do pusy trošku. Mm-hmm. Už to užeš docela na můj vkus do docela velkých detailů. Jo, tak možná překvapí, ale tohle to jsou ty detaily, které tu figurku trošku rozzářej, ale zároveň já už pak třeba nepůjdu do highlightu a tak dále, jo, takže já vyloženě tady použiju 2-3 barvy a tím to hasne. Takže ono, teď se to možná vypadá, že ta základní vrstva je docela pracná, ale já tady vlastně budu končit potom vošem. No. Zavošujeme tyhle ty dva uličníky, které ještě vlastně nemáme vystínovaný, tady použijeme Antonia Camoshade a u toho druhého Raycon Flashade. Mm-hmm. Trošku si ho smícháme s Dračí Violet. Oh yeah. Tady rovnou z flaštičky nemusím se s tím nějak párat, nemusím to ředit. Zase opatrně. Ty kosti bych nechal, ty pak vememe Agraxem, takže jen tu kůži. Je u nějakého modelu z Age of Sigmar, kdy si ho barvil třeba někdy v nedávné době a řekl si, wow, to je neuvěřitelný, jaký detaily tam jsou, tady je třeba vymodelovaný něco, ať by mě zajímalo třeba co. Protože mě třeba jako hodně udivily ty myšky na tom posledním modelu, který jsme spolu dali, tak mě jako velmi příjemně pobavili, že tam teda jsou ty malý myšátka, tak jestli třeba u něčeho podobného jsi nedávno řekl, že je hrozně super, že na tom modelu je třeba tenhle ten detail, který ten model posouvá trošičku někam dál. Zrovna to teda nebude můj model, ale obecně se mi hrozně líbí Nudle, čili Nurglova armáda, který mají na těch modelech takový malinký nurglingy, jsou taky jako malý hnusný zelený skřídci a oni jsou vždycky v takových vtipných pózách, kdy jeden vystrkuje zadek na druhýho, prdí na něho, ukazuje na něj prostředníček a takovýhle. Takže jo, ano, tyhle detaily mě taky hodně baví a ten Games Workshop mi přijde, že se na tom docela i zakládá, že se dá najít těch detailů spoustu. Jo. Třeba usilované tu, když se barví ty Trilordi, tak tam naopak jsou takový hezký sovičky, ptáčci, jo, co se jim v těch stromečkách uhnízdily a tak dále. Takže těhle těch detailů to není jenom případ těch myší, je toho spousta. No. Ale takhle z hlavy, co jsem barvil naposledy, tak jelikož já barvím většinou jen ty myši, tak tam jsou asi jen ty myši. Ty voše si naředíme dva ku třem ve prospěch toho Raycondu. Tak tolik vše by mělo stačit, vemu si toho hnědočervenýho pána. A zase jenom kůži, nemusím nějak do těch kostí zajít, že když to tam zajede, tak se z toho asi nezblázníme. Koukneme se, jestli nám tenhle ten kluk uschnul. Trošku, jo, trošku ještě to chtělo mu dát čas, ale jo, pustíme se do toho nějak opatrně. Tak, zase.
Hnědou vemu, ať si ten život nekomplikuju. Takže zase takový ty části různá ta látka. Jestli tady je nějaký vlas, kožich a tak dále. To, co vám přijde, jo. Zbytečně bych to, teď jsem zpátky u toho, asi zbytečně bych tam nedělal víc barevných kombinací, protože prát ten štětec, dávat si barvu, to jsou všechno jako ty minutky, které ztrácíte, a ono jasně si řeknete, tak vyměním si barvu, vyperu si štětec, ale když to u těch 60 modelů uděláte 60krát, tak najednou zjistíte, že je to pomalu 20 minut práce, jo. A teď to uděláte u třech barvách, tak jste na dobrý hodině. Nepřemýšlel jsi někdy na těch modelech, nebo dělá se to vůbec, že vlastně my všechno děláme vlastně matný, že jo? Mm-hmm. Že ty příšery i potom lakujeme matným lakem a podobně, ale že by vlastně byly lesklý, jako že jsou právě, že vylezly od někač z nějaký pažiny, tak asi těžko můžou být v matu. Dělá se to, to záleží pak na vkusu, že jo, já pak dodělávám, když jako jo, hodně chci, tak používám nurgleho rod, nebo tu vlastně krev, kterou jsme se tady už setkali, a to jsou všechno věci, které jsou lesklý, konec konců jsme si minule ukazovali gemy, které se taky na konci leskly, a dodělávali jsme potom laku, takže ano, někde ten lesk je žádoucí a chceš ho, takže pokud se ti on má brodit z bažiny, tak mu tam třeba lepidlem stavní pistol uděláš, já nevím, sliny, bordel a tak dále, a pak to přetřeš lesklým lakem, jo, proč ne? Modely v Age of Sigmar, tak já vím, že samozřejmě obecně ve Warhammeru vychází různé edice a ty modely se postupně updateují, což znamená, že jeden charakter může mít několik skultů. Mm-hmm. A teďka otázkou je, zdali třeba tebe to někdy přinutilo si teda koupit ten model znova, protože ta nová figurka třeba má hezčí pózu, víc detailů a tu figurku si teda nahradila, nebo to máš tak, že prostě ti to nevadí a jedeš ty starý modely pořád na tom stole? No, oni ty modely jsou většinou tak krásný, že je prostě chci. Takže třeba mám srdeční záležitost nějakého starého modelu, s kterým hraju, ale ten nový model je pěkný, líbí se mi, chci si ho namalovat, je to tohle, takže tohle to s tím lidem já mám problém, no, kupování modelů. Mám to problém, já myslím, že přesně takové to lidi má Games Workshop velmi rád. Jo, to určitě. Moje peněženka to pak nemá ráda. Rád nemám s tím, asi s tím nemám víceméně problém, když ten model je hezký, stojí za to, tak si ho rád koupím, když se mi nelíbí, tak si ho nekoupím a nikdo nemůže říct ani popel. Uh-huh. Jo. Většinou se s těma starýma modelama na těch turnajích dá hrát absolutně bez problému, takže v tomhle tom ty lidé většinou bývají hodně benevolentní. Což je fajn. Trošku vysuším, protože se mi zdá, že mi to nechce uschnout hajzlik. Nebojí se, že ti to udělá takový ten tvrdý okraj té skvrny, když to teďka vlastně v momentu, když už to chvíli schlo, tak to šáhne s tím štětcem, aby si odsál trošku toho voše, nebojí se, že tam zůstane taková ta mapička po tom okraji. Člověk musí dávat pozor, odkud to odsává. Když to odsávám z opravdu velký propadliny, třeba teď jsem to odsával mezi těma trenkama a měl jsem to fakt jako hodně hluboko. V podstatě ten gůl je ze dvou částí, tak je z toho, nebo z více respektive, tak si je z toho těla a z těch nohou, tak ono se to zalilo mezi tu spáru, která nebyla dodělaná, tak tam to nevadí, ale samozřejmě kdybych ho otočil a tady spod kolení jamky bych to neodsával, už s tím souhlasím. Jo, takže zase opatrně, odkud odsávám a tak dále. Odsávat z rozkroku je v pohodě, ale spod kolení jamky píšu si. Tak člověk se dozví pro život dobrý. Jo,
Jasně, u takových modelů, když tak jak na to koukám, tak by se právě, pardon, že se k tomu tak vracím, ale mm-hmm. je to takové velmi lákavé, dali použít takové ty různé malé keříčky, jestli víš, jak se prodávají právě třeba od Army Painterů nebo i od jiných firem, a použít nějaký třeba hnědej a použít mu to v rozkroku. Já jsem si říkal, k čemu se vracíš, a jsme zase u rozkroku. No a to je, ale to je docela dobrý nápad, jako gul. Že by to jako vypadalo, si myslím, netradičně. No, to by vypadalo dobře, no. To je pravda, no, akorát. Jo, to je dobrý nápad, ale to někdy zkusím možná, člověče. Jestli budu hrát někdy guly, tak budu mít takový jako Mozambiky trošku, nebo jak to říct, křováky, tak. Mám tam u každého kolečko nějaký, nevím. Kus něčeho, tak to vemu metalikou, vemu to ledbelčerem, nebudem to vymýšlet, jestli to chce někdo do bronzova, proč ne? Ta bronzová by mohla být taková trošku zvláštní vzhledem k té hnědý, zelený, tak. Nejsem si úplně jistý, jak by působila. Ale proti gustu žádný, když putá. Mm-hmm. Někdo by tam mohl třeba říct, že to jsou zámožní gulové, by jim tam prd i zlatou, že jo? Okay. Mezitím, než nám všechno uschne, bych tam mohl dát poslední voš, tak si doupravím přetahy na podstavci, čili vemu standard mechanicum grey a vyčistím si podstavec, aby ho měl kompletně šedej. Ona ta šedivá, tenhle asi velmi dobře kreje, že? Takže si myslím, mm-hmm. že asi dobře pracuje s těma přetahama, že to mm-hmm. nebude chtít víc nánosu, ale to opravdu... Přesně tak, jednou vezmeš, to, bude to tak, hotové. Tak, jednou to zašmrdlám a je to hotový. Jinak, když už jsem teda u toho podstavce, tak vlastně si můžete všimnout, že tam mám někde nějaký, a vemu tohle toho, ten je docela hezky vidět. Tady mám různý symboly, nějaký nápis a tak dále, tak je to vlastně dělaný green stuffou a za pomocí takových válečků, kdy si napatlám green stuffu na podstavec a vlastně válečkem tam tyhle ty symboly tak trošku vyrazím. To je váleček, který se dá pořídit, nebo si to vyrobil? Ne, dá se pořídit celá běžně, existuje spousta druhů toho válečku, jo, přes nějaké astécké symboly, obyčejný kočičí hlavy a tak dále. My to s klukama vlastně pořizujeme na Weylandu v Česku, myslíme, že není nějaký kamenný obchod, který by to prodával, tak to pořizujeme ze zahraničí a někomu to hodně vyhovuje, někdo to má rád, a proč ne? A každopádně vlastně ten podstavec, který tam je, tak je dělaný teda z modelovací hmoty z green stuffu a válečkem obtisklý vzor. A když na to koukám, tak tam jsou takový malinkaté vidět, že to je přece ta green stuffa, což znamená, že to je vlastně takový, nechci říct modulit, ale je to samozřejmě modelovací hmota. Tak ono to má určité nerovnosti, ale vlastně na té zemi to v podstatě je takové chtěné, protože to právě vytváří takový velmi příjemný efekt něčeho, řekněme, malinkato rozbitého nebo ne zas tak dobré kondice, takže ještě ty hrany nejsou třeba vyloženě ostré a podobně, tak to vlastně vypadá dobře. Jo, já s tím taky nemám problém, blbý je teda, co se nám tady občas stalo, je když si do toho člověk prostě šáhne prstem a má tam občas k prstu, tak to je opravdu... Zas pak je to fakt tvoje figurka. Definitivně. Akorát jedna věc si opravím, je to v obyčejný prostě plastový podstavec a na tom je green stuff a do toho je to vyražený, jo? Já jenom, jestli to jako správně zaznělo. Není to jenom green stuff, je to podstavec, na to se dá kulička green stuffy, nejdřív se veme rovnej váleček, zahladí se to a pak se to vlastně druhým válečkem přejede a vytlačí se tam tyhle ty rozorce. Asi bychom taky mohli udělat nějaké video o, když už jsme tady byli u těch podstavcích, tak bychom mohli ukázat vlastně i práci s green stuffou obecně, ať už tmelení nebo tyhle ty, nebo tohle válečkování. Určitě. V
tuhle chvíli já jenom čekám ty kovy schnout trošku déle, tak abych si to nezaprasil, tak počkám, až mi uschnou kovy, navošujem to a půjdeme do finálního dry brushe. Agrax Airshade, vošnem ty části, které jsme nabarvili, čili ty chlupy s tou látkou kosti a ten kroužek nebo ten příjemný piercing, popřípadě tomu třetímu pánovi i ten sakra, i ten kámen. Zase nebudem to tady nějakým způsobem hrotit a rovnou to tam nanesem. Tak pozor, aby sám nestalo, že takhle ty kulatý věci vám udělají v podstatě takový bublifuk. Nenechávejte to, propíchněte to. Je tam toho vše moc, jo, musí to jenom takhle hezky sedět. Pak by vám to tam udělalo film, ne-li by to snad i někdy mohlo zatvrdnout, to není hezký. Tak trošku mu zvětšíme rýhu, když už jsme u těch rozkroků. Oh yeah. Uděláme mu ty tanga přece jenom. Já teď jako zcela vážně tenhle ten hnědej voš pak můžeme dát třeba do těch absolutních propadlin, kdybychom si s tím trošku chtěli víc vyhrát, tak do těch největších spár a prohlubní ho takhle lehce můžeme zaníst a on nám to trošku vytáhne. Ale samozřejmě nemusíme, kdo nechce se s tím víc párat. Jo, ale třeba tady na té hlavě si myslím, že to vypadá docela přívětivě. Tak, jdeme na dalšího. Nemusím teď na nic čekat. Poslední, co zavošujem, budou ty podstavce. A já dneska využiju pouze Antonia Kamoše, nebudu na tom podstavci nic mixovat, jako jsme to dělali třeba minule. Dneska to vemu jemným filmem, takže si ho rozředím. 2:1 přibližně ten Antonia Kamoše s médiem a natřutím ten podstavec. Proč ho vlastně ředit v takovém případě? Bojím se, že by v tuhle tu chvíli byl moc agresivní a dělal by mi tam trošku neplechu. Takže tímto chci tam dát, řekněme, takový jako jenom jemňunkej nádech té zelené. Nechci to tam vyloženě zavošovat nebo vystínovat ty spáry. Chci tam tomu dát takový film v podstatě. Bojí se, že vlastně by se to teďka mohlo přiblížit barevně až příliš tomu gulovi jako takovýmu? Nevěřím tomu, protože tam ještě budeme dělat jednu malou vrstvičku. Myslím si, že ne. Myslím si, že tenhle ten strach z toho nemám a popřípadě, kdyby to někomu vadilo, tak furt je tady ten Agrax. Ale mně už to přijde trošku nuda. A rád jsem ukázal něco jiného. Další věc, co by tady mohla asi být určitě, tak to mě vlastně nenapadlo, to je druhá věc, že bychom to mohli hodit do hodně černa, tak tam poslat Nun Oil. Ale zase na ty podstavce, když tam chci tomu dát nádech a ne to vyloženě stínovat, tak bych to opravdu tím médiem tak jako tak zředil. Teď je ta nudná část, kdy počkáme, až nám uschnou oba voše a pak si doupravíme podstavec, respektive doupravíme si ten kraj a dáme tomu poslední vrstvičku barvičky. Poslední, co uděláme, bude brutální drybrush, budeme si pořádný štětec, budeme to takhle chce šimrat tyhle ty dva zeleňáky, co mají trošku jiný odstín. Máme Flade One Flashem, to trošku víc svítí a tohletoho červeno hnědáka kyslevem. Tak začnu těma světlejšíma. Máš plán drybrushovat teďka konkrétně co na nich?
To je to nejjednodušší, celý. Oh yeah. Takže... To jsem hodně zvědavý, co se teda jako stane. Takže, ale opravdu tady beru si, schválně si beru velký štětec a schválně tomu je opravdu, zase řekl brutální, ale lehký to bude, jo. Pomalu, opatrně, víc vrstev a tak dále. Celý to vemu, jediný čemu bych se vyhnul, tak je asi to kolečko. Ale jinak takhle jako hezky to trošku vysvítíme, vidíme, že ta barva funguje docela hezky, je jí tam furt dost. Jediný za co vynechám, tak je podstavec, ten si vemu ještě jinou šedou a... Mm-hmm. No, panečku. Absolutně jednoduchý, myslím si, že na tom stole, když si to pak položíme vlastně trošku dál, tak to splní ten účel. Vlastně super, že vidíme vlastně tři trošku rozdílný postupy, rozdílný barevný schémata. Bude krásně potom vidět, co by se třeba mohlo divákům víc líbit, co by je mohlo víc inspirovat na ten jejich vlastní model. Já si pak myslím, že já, když řeknu, že tady pracujeme teď něco málo přes hodinku čistýho času, tak nebudu daleko od pravdy. A to dělám teda třeba jenom tři, ale ono, když si pak zvolíte to jedno schéma a pojedete ta, teď to vemu vošem, teď to vemu základovkou, teď vemu tohle, teď vemu tamto, nebudu tolik práčtět se, respektive nebudu tolik nanášet barvy a tak dále, tak on se ten čas zase významně zkrátí. Jo. Takže tady jsme třeba na tom jednom modelu nechali 20 minut, ale myslím si, že když vemete třeba sériově 10 modelů, tak se to dá stlačit na v průměru 15 minut na model. Což už je, si myslím, velice slušný čas. To si myslím, že rozhodně. Za 15 minut se ani nenasnídám. Tak a poslední, třetí pán. Ponovím mu to tím kyslevem, protože ten Fade One Flash by na tom za mě moc svítil. Takže proto půjdu trošku tmavší odstíny pleťové barvy. A já jsem úplně v klidu, to vlastně vezmeš celý model. Přesně tak. Prdům. Proto jsem ani nevolil nějaký agresivní barvy typu červená na ty chlupy třeba a tak dále, protože vlastně když to drybrushu touhle světlou barvou, tak ono to vysvítí jak ty kosti, tak ty chlupy a zároveň i tu pokožku a z mýho pohledu to jako vypadá fajnově. No a na ten podstavec můžu vzít znova tu standard mechanikum grey, anebo když chci, tak půjdu o nějaký odstín míň. A teď si nejsem jistý, jestli je tam třeba downstone, myslím, že je nič nebo něco takového. Jako koukám, že v rámci ušetření asi času a podobně, tak ten štětec vůbec nepereš vlastně, když barvy. Já jako úplně nechci si ho namáčet, protože pak by to nedělal, ten drybrush by nefungoval tak dobře a tady jdu ze světlých barev do relativně šedý, což je v pohodě, že ona mi trošku zesvětlátím, ale z červený do modrý bych to neudělal, nebo ze žlutý do hnědý, to bych nedělal, to bych se ho vyprál, nebo bych použil jiný, ale tady z týhletý neutrální, ať už je to bílá, ať už je to pleťová, ať už je to kostěná světlý barvy, tak já se nebojím šáhnout do jakýkoliv jiný, jo. Někdo by to asi neudělal, ale mě to ten problém nedělá. No a tady opravdu jenom lehoulince si šáhnu do toho podstavce a vlastně je hotovo. Ještě to obtáhneme v okraje a máme fertik. Hmm,
To opravdu pár tahů a vysvítíš to, co vlastně potřebuješ, ty hrany tam začnou vynikat. Máme porovnání. Jo, i ta zelená si myslím, že se na to chytla docela přívětivě, že si myslím, že to nějakým způsobem nesplývá s tím gůlem jako takovým. Tak jo, tak už jenom obtáhnu hrany a máme hotovo. Tak důležitý je, používám tady ten Citadel Varnish, důležitý je u toho laku hodně, hodně potřeba fakt jako opravdu klidně si to vzít k televizi a 5 minut s tím chrastit přítelkyni u hlavy, ono vás za to bude mít strašně ráda. Takže nepodcenit to, hodně protřepat, aby se to promyslelo ve vnitřní flašce, nemělo to nějaký skvrny a tak dále. To je první věc. Druhá věc, rozhodně neuschovávat, ono je to tam i napsané, ale pro jistotu to řeknu, neuschovávat v nějakým přílišným vkladu, je to pokojová teplota okolo 20 stupňů. Klidně bych se nebál, vím, že večer budu lakovat, tak nedávat to k topení, ale hodit to třeba pod peřinu, ať to je v teple, ať se to víc rozleží, promísí a pak jako fakt hodně, hodně třepat. Lakování z plechovky je podobný jako základování, začínám mimo model, přejedu a skončím zase opět mimo model. Tak zkusím si ven, my to tady dáme takhle za takových terénních podmínek z okna. Normálně bych to asi dělal v nějaký uzavřeném prostoru v krabici. Jasně, že to nechci ustříkat v pokoji, ale rozhodně nezákladovat ve vlhkým prostředí, když třeba prší nebo sněží, když je velká zima, to určitě taky ne. Tak jdem na to. Máš to? Zase přibližně ve vejce očí, na úroveň lokte, figurka od modelu. S modelem točím a se sprejem jedu třeba ze zhora dolů nebo zleva doprava. Máme hotovo. Časté války, bitvy a tažení nejrůznějších civilizací proměnila mnohá království, města i vesnice v ruiny. Sedláci, obchodníci, řemeslníci, matky i děti. Všichni podlehli nemilosrdným nájezdům ozbrojených armád. Jen malá hrstka dokázala přežít taková jatka. Těžko říct, co bylo horší. Zdali odolávat válečným nástrahám, či zakoušet život po válce v troskách. V takovýchto dobách je největším nepřítelem hlad. I přes veškeré snahy sehnat kusy ohořelého pečiva či spáleného masa z dobytka nebylo co dát do úst. Děti hladověly, ženy naříkaly a muži zatínali pěsti. Zoufalství a beznaděj se vkrádala do jejich myslí jako otrávený plyn. S postupem času si strach, hlad a nouze vyžádali svou daň. Morální hodnoty a kodexy šly stranou, místo nich nastávalo právo silnějšího a jakákoliv příležitost k ukojení svého hladu byla využita. Kanibalismus tedy již nebyl žádným tabu, nýbrž jediná cesta ke světlejším zítřkům. Krvavé hodování, živoření v troskách a tragická atmosféra začala vytěsňovat zdravý rozum, ohýbat realitu, až nakonec svět nebyl takovým, jakým byl dříve. Ono překroucení reality se zdálo být jako sladkým únikem z denodenního utrpení. Mrtvoly se staly chutnými pokrmy a ohořelé pozůstatky svých přátel užitečnými nástroji. Tak započalo skupinové šílenství, které neznalo mezí. Zvrácený způsob života postupem času měnil i jejich tělesnou schránku do podob krvelačných a ohavných gůlů.
Z jeskyní, krypt a trosek se valí hordy těchto nenasytných, ohavných stvoření, trhající jakéhokoliv nešťastníka bloudícího v jejich blízkosti. Pod černými mračny společně s nimi pak krouží kreatury z těch nejhrůznějších nočních můr, sápající se po kořisti s pronikavým kvílením a chrčením. Střed s těmito žijícími běsy připomíná hrůznou a divokou šarvátku, při které jde jakákoliv bojová čest či způsoby stranou. Vše se sví v zoufalém boji o přežití, kdy řev obětí hnilobných spárů je slyšet na míle daleko. Zajímavé je zde odlišné vnímání reality. Ano, na straně živých obránců je střed se záhrobními kůly hororovým střetem, ale útočníci to vnímají jinak. Jejich šílenství zašlo do takové úrovně, že sami sebe vnímají jako lid složený z tehdejších řemeslníků, farmářů, vojáků, generálů a králů, uchovávající si stále zdravou a silnou podobu člověka. To, co je stehní kostí v jejich spáru, je pro gůly mistrovsky udělaný meč. Kostěné pozůstatky na jejich tělech je blištivá zbroj a ukřídlené nestvůry šířící strach a hrůzu, naopak andělská, dračí či jiná překrásná stvoření, přilétající jim na pomoc. Valící se armáda z hnícího masa a kostí je svaté tažení proti jejich protivníkům. Šílenství nabylo takové síly a moci, že dostalo magický charakter a udržuje tyto gůly v jedné kolektivní bludné halucinaci, kde téměř všichni jsou ctnostnými šlechtici a šlechtičnami na posvátné a nebezpečné pouti za účelem očištění této krásné země od veškerého zlého.